Přeji hezký den a také příjemný poslech. Jsem rád, že jste si naladili premiérový díl podcastu Plného života České zemědělské univerzity, kde vám pravidelně každý týden v úterní premiéře budeme přinášet informace z dění na univerzitě, také se dozvíte novinky z vědy a výzkumu a představíme i významné osobnosti spojené právě s Českou zemědělskou univerzitou. A právě jednu takovou osobnost máme dnes i ve studiu. Jedná se o severočeského rodáka, který je emeritním děkanem fakulty životního prostředí České země Zemědělské univerzity. Napsal přes 200 odborných publikací, vydal dvě knihy a popularizuje vědecké obory týkající se životního prostředí a jeho ochrany v médiích jako Lidové noviny, Vesmír, Euro, Hospodářské noviny, Česká televize a Český rozhlas, ale také i BBC, Der Spiegel a nebo The Economist. Kdo jiný by tedy mohl být premiérovým hostem než rektor univerzity, profesor Petr Sklenička, kterého vítám ve studiu. Dobrý den, přeju. My se potkáváme na začátku září, tedy po letních prázdninách. Stihl jste si v létě vůbec odpočinout? Já jsem si stihnul odpočinout. Ty prázdniny byly krásně nehektické, abych tak řekl. Protože koncem července mi skončilo dvouleté období, kdy jsem byl předsedou České konference rektorů, co sebou přenášelo poměrně dost práce. Takže od 1. srpna si užívám opravdu prázdniny a a vybral jsem si i dovolenou, dokonce nějakou, užil jsem si a ještě si pořád užívám. Tak to je perfektní. Vy jste zmínil, že to léto nebylo hektické, to mě příjemně překvapilo, protože myslel jsem, že minulé léto, včetně toho současného, byly pro vedení univerzit a vůbec i škol, školy obecně tak trochu hektické kvůli probíhající pandemii koronaviru. Víte v tuhle chvíli už s jistotou, jak bude vlastně probíhat ten letošní ročník, jaké případně studenty čekají omezení? My se zase chystáme úplně na všechny varianty, když to řeknu trošku, nechci říct alibisticky úplně, ale v tuto chvíli, zrovna včera jsme se bavili na kolegy rektora s Děkany, v tuto chvíli my předpokládáme, že se začnou učit kontaktně, normálně, mm. tak na, na co jsme zvyklí. Na druhou stranu musíme se připravit i na jiné varianty, protože podívejte se ze včerejška na dnešek, jak vyskočily zase čísla. Mm. Takže musíme být připraveni na všechno. Vypadá to, že možná úplně ty největší třeba přednášky v těch posluchárnách, kde, kde by mělo se je 200, 300 nebo i dokonce více studentů, takže se odhrají třeba ještě pro jistotu online. Ale cvičení, semináře, cvičení, ateliéry a tak dále, praxe by všechno mělo jít kontaktně, to, to si myslím, že bude v pořádku. A napadlo vás někdy před rokem 2020, že vůbec zažijete situaci, kdy se vlastně zastaví nebo řekněme výrazně omezí vysokoškolský život? To nenapadlo absolutně nikoho a tudíž ani mě, a je to, je to absolutně bezprecedentní situace, kdy, kdy to trošku i odhalilo charaktery některých lidí. A hmm. Bavil jsem se i třeba s ministrem zemědělství, ale i s některými velkými manažéry velkých firm. A v podstatě všichni říkají jedno, že najednou se ukázalo, že třetina lidí, ty největší srdcaři, prostě ještě zvýšili, ještě zvýšili svoji pracovní aktivitu, prostě zapojili se, pomáhali nad rámec svých povinností a tak dále. Půl třetina jela tak, jak jsou, hmm. jsou zvyklí a třetina toho využila, aby si odpočinula, aby byli doma, aby si prodloužili. Já nevím, jestli u nás na ČZU to byla třetina, kteří kteří si, řekněme, udělali volno z toho, z toho roku a půl. To bych řekl, že, že příliš, ale určitě někteří lidi to takto pojali. Nicméně já chci opravdu poděkovat především těm, kteří to tady jako ty správní srdcaři táhli a, a díky tomu ta univerzita nepocítila nějaký vážnější šrámy, které by během toho covidu utrpěla. ČZU měla v tomto ohledu takové jedno i prvenství, a to první příklad na, případ nákazy na akademické půdě, když se nakazil jeden z místních profesorů. Nicméně za následný postup jste vlastně byli chváleni, ta spolupráce s hygienou zafungovala a podařilo se zabránit dalšímu šíření, což je jistě pozitivní. Ale napadne vás zpětně teď při ohlednutí za celým tím rokem něco, co šlo třeba udělat lépe a řešil byste tu situaci už teďka jinak? Já si myslím, že vlastně ani ne, protože uh, asi i, i ty první dny, kdy jsme zjistili, že máme první případ, kdy skutečně zavládla panika mezi některými zaměstnanci, kteří se báli okamžitě, chtěli odejít domů, že se bojí, že umřou. Tady brečeli dokonce u některých děkanů, že okamžitě odcházejí a tak dále. Pak někteří od, odmítali chodit do práce, byť za přísně bezpečnostních režim, nějakého režimu. Uh, já to chápu, že někdo prostě je ten typ. Myslím si, že jsme to udělali tak, jak se mělo v momentě, kdy jsme zjistili, že tady se ten první případ nebo jeden z prvních tří případů objevil, takže jsme přerušili výuku. Zcela bezprecedentně po nás po nás to začaly přerušovat i univerzity, které žádný případ zatím ještě v té době neměly. A postupně jsme nějak zařídili tady, zasedal štáb krizový. Zařídili jsme tady takové podmínky, aby ta výuka šla vrátit. Vrátila se na pár dnů a pak už to zavřela vláda za nás, no. rozhodla. To je vlastně to, co mě asi zklamalo, na, když, když mi tuhle někdo položil otázku, co mě nejvíc v té, v té koronavirové krizi zklamalo. Tak právě přístup vlády, hmm. že, že nedůvěřuje, ta vláda a priori nedůvěřuje těm nižším složkám řízení, to znamená hejtmanům, starostům, ředitelům podniků, rektorům, ředitelům škol, protože my jsme měli připravený a máme stále připravený všechny možné scénáře, semafory, metodiky a tak dále, ale v podstatě nikdo nám neumožnil, aby, aby jsme je uplatnili. Takže podle mě, kdyby ta vláda velkou většinu těchto rozhodnutí. Řekněme, postoupila níž na tyto nižší složky, tak ty ekonomické i jiné dopady byly mnohem nižší. Mm -hmm. Vy jste zmínil paniku mezi kolegy. Jak to vzali studenti? Bylo taky znát nějaké jako změněné chování mezi nimi, když se objevil ten první případ, protože ona to přeci jenom byla doba, kdy jsme o tom viru příliš mnoho nevěděli. A věděli jsme akorát, že se na něj vlastně může zemřít. Mm -hmm. A to samozřejmě je informace, která každého vyděsí. Takže proto se ptám, jak to vzali studenti. Já musím říct, že zase, jako pokud jde o studenty, tak tam žádné v podstatě problémy nebyly. Pokud si pamatuju, tak největším problémem bylo, že když, když jsme vyhlásili úplně to první opatření, to znamená běžte všichni domů pro jistotu, my během pár dnů rozhodneme, co bude dál. Vezmeme si takzvaný čas na rozmyšlenou, zasedne krizový štáb, budeme se radit s hygienou a s naším doktorem tady závodním, panem doktorem Lindovským a tak dále, což se všechno stalo. A během dvou, tří dnů jsme se v podstatě rozhodli, co dál tak uh, byli jediný, co a to mě trošku i mrzelo, ale asi, asi to bylo v rámci té, té atmosféry, že se tady našli kritici, že uh, my jsme tu zprávu dali současně dovnitř univerzity, aby to šlo e-mailem a, a všem studentům a zaměstnancům a současně médiím. V jeden na ten moment. Mm -hmm. A ta média to vydala asi o 20 minut dřív, než, hmm, chápu, než, to, no. než to tady prošlo ještě, protože všechno vydáváme dvojazyčně, takže než se to přeložilo a tak dále, a než se odeslal ten e-mail. 20 minut rozdíl. A to byla debata na týden, jak je možný. Že, to taková drobnost, člověk jo, mi řekl. Já, rozumím. a že to i studenty, třeba i některé zaměstnance jako rozčílilo v tu chvíli. Tak na jednu stranu to chápu, na druhou stranu prostě ta doba byla šíleně hektická. Jo. Hmm. A <hým> řešili se, řešili se od rána do večera, do večera v sobotu, neděli jsme prostě jeli, to by vám potvrdila paní eh, vý, mimochodem výborná jako paní Jágrová, doktorka Jágrová, ředitelka pražské hygieny, s kterou jsme velmi intenzivně spolupracovali, že jsme prostě opravdu seděli soboty, neděle, večery a, a dělali jsme maximum pro to, aby, aby to zaměstnanci i studenti pocítili co nejméně. A myslíte si, že distanční výuka, která vlastně nastala na nějaký rok a půl a, a ten větší důraz i na samostudium, a, že to přineslo studentům i něco pozitivního? Určitě ano, ale já bych, já vždycky říkám ještě, vím, že se rozeběhly nějaké studie, které toto přesně jako zkoumají, ještě ty výsledky těch reprezentativních studií nemáme. Nicméně můj odhad je takový, že to bude velmi rozdílný podle povahy charakteru a tak dále člověka, podle studenta převážně tedy samozřejmě, protože dovedu si představit, že některé, některé jedince to posílilo do konce ta doba, že oni najednou, Vedle toho třeba i někteří začali pracovat, ale, ale hlavně zjistili, že v podstatě to zvládají, že, že je daleko větší míra odpovědnosti na nich, můžou se více rozhodovat sami za sebe, méně je jim diktováno. U jiných zase si myslím, že je to poznamená negativně, protože třeba to jsou lidi, kteří více sázejí na nějakou, řekněme, kolektivní nebo týmovou spolupráci, i pokud jde o přípravu na zkoušky na jednotlivé semestrální projekty a podobně. Takže sám jsem zvedavý na ty výsledky. Celkově určitě tam nějaké problémy budou. Rektoři, s kterými jsme se o tom mnohokrát bavili, odhadují, že pokud jde o znalosti, že tam určitý propad bude, ale nebude to nic fatálního. Ale myslím si, že, že tam budou chybět některé ty, to, co já říkám každému, že ta výuka, ten příjem poznatků, učení a tak dále, to je jedna část toho studentského života. Ta druhá je právě to splétání strategií, že jde tam na tu zkoušku, tam na toho kantora, co on učí, ukaž, z čeho si se učil, tobě to vyšlo, mm -hmm. co ti dal a tohle. A to je taktizování té strategie, to je prostě týmová nějaká spolupráce, která vlastně do toho života dá minimálně to, jako ty znalosti, které se člověk v na té vysoké škole naučí. Takže O to si myslím, že přijdou ty studenti a pak samozřejmě přijdou o ten pravý studentský život, o tu kulturu, o, o zábavu a to mě mrzí nejvíc možná. Když už jsme tohle e, téma vlastně naťukli, e, jsou tu nějaké obory, u kterých se naopak třeba ta distanční výuka nebo předměty, e, u kterých se ta distanční výuka vyloženě jako pozitivně projevila, že to je poměrně dobrý přínos a třeba i do budoucna by e, mohly některé semináře být vedené online a podobně? Mm. Myslím si, že v podstatě u všech těch oborů v různé míře se, se toto projevilo. Vím, že děkani většiny fakult říkají, že počítají do budoucna s větší mírou uplatnění distanční nebo chcete-li online radši výuky, především u přednášek a tak dále. Bavili jsme se s lidmi z fakulty tropického zemědělství, tam se to asi nabízí, zvlášť v době, kdy třeba jsou teď problémy s příjezdem kvůli výzum, kvůli, kvůli, kvůli pandemii a tak dále že ta online výuka, i s ohledem na takzvanou uhlíkovou stopu, třeba mm -hmm. do budoucna a podobně, že, že tam může mít poměrně jako větší váhu než třeba na jiných fakultách, protože ta vzdálenost samozřejmě tam existuje. A hlavně taky je možné takto získat zajímavé zahraniční pedagogy, a to platí i pro všechny fakulty, byť třeba zejména pro FTZ, že je možné zapojit do toho známé a, a kvalifikované zahraniční pedagogy, aniž by se museli přeletět aniž by studenti museli letět za nima. A zkrátka ta online výuka bude hrát větší, stále větší roli. My v tuto chvíli, já, ještě já jako předseda České konference rektorů jsem inicioval diskuzní skupinu a ta začíná teďka pracovat, pracovní skupina České konference rektorů a Národního akreditačního úřadu, protože zase akreditační úřad se obává, že čím více budete distanční a online výuky, tím více to bude zneužitelné. Bojí se především třeba, řekněme, o těch Soukromých vysokých škol, že to hmm. bude zneužívat, že budou dostávat diplomy studenti, kteří v životě nepřijdou na vysokou školu, a, a možná si ani pro ten diplom, někteří nepřijedou, hmm. nebo maximálně si přijdou pro ten diplom. Takže to je samozřejmě na jedné straně extrém, který je třeba pochopit, na druhé straně eh, bránit jakékoliv online výuce. Je taky špatně, takže teď se bude hledat ta zdravá zdravá střední cesta, střední cesta která bude samozřejmě pro ani ne pro každou univerzitu, ale pro každý obor trošku někde jinde třeba. Než opustíme téma pandemie, tak já se ještě zeptám, a teda vím, že je to trošku věštění z křišťálové koule, ale věříte, že aspoň podzim proběhne standardně, nebo se obáváte, že se vrátíme k lockdownům a vzdálené výuce? Já si myslím, že a i tak jsem mluvil naposledy s panem ministrem Plagou, že budeme mít volnější ruku každopádně a myslím si, že Typnul bych si tak 70 na 30, že bude hmm. 70 kontaktní výuka, 30 online výuka. To znamená, bude to spíš taková online výuka pro jistotu. Doufím, že mám pravdu, hmm. že to nebude vynucený, ale že to bude taková ta jistota, kdy, kdy prostě, a zvlášť ze začátku semestru, kdy jsou přeplněné posluchárny a sedí lidi třeba i na schodech, <laughs> že se tam pomalu ani nevejdou, takže minimálně toto období se nějakým způsobem přemostí takovou nějakou hybridní výukou, ale byl bych moc rád, aby, aby, to, aby zcela jasně dominovala ta kontaktní výuka. Vy kromě působení na České zemědělské univerzitě také externě přednášíte na ČVUT, na Fakultě architektury. Jaký předmět tam konkrétně vyučujete? Tam už učím asi 20 let a v tuto chvíli, když jsem se stal rektorem, tak ten, ten předmět který se tam měl vždy jednu přednášku v týdně. To byl předmět ekologie krajiny pro architekty, takovým tím stylem spíš tedy akcentovat přírodní, estetické, vizuální a tak dále hodnoty té krajiny. Tak ten jsem přednášel, jak říkám, zhruba hodinu týdně. To dávalo. V tuto chvíli, jak jsem se stal rektorem, tak jsem poděkoval panu Děkanovi a říkal jsem, že ne, to nicméně jsem tam stále garantem stejného předmětu, ale na doktorské úrovni, ale to už není výuka. To už, to už jsou jednou za čas, za delší čas nějaké osobní nebo personální konzultace s doktorandy. A může vám v pozici rektora nějak pomoci to, že máte právě kontakt s životem a děním i na jiné univerzitě? Určitě ano. To ČVUT je nám velmi blízko historií samozřejmě i zaměřením třeba mému oboru, ale není to jediná škola. Já samozřejmě mám nějaké zkušenosti i, i třeba minimálně zasedání různých oborových vědeckých rad z Karlovy univerzity. Byl jsem i v zahraničí, jsem nějaký časem trávil ve Spojených státech, jsem učil a tak dále. Tyto všechny zkušenosti, poznatky člověk přenáší logicky na Alma Mater, nebo tam, kde v tu chvíli učí a v mém případě tedy i Alma Mater a, a snaží se využít z tohoto nejlepší pro tu, pro tu univerzitu, pro, v našem případě pro ČZU, aby, abychom se posouvali, abychom se neuzavírali, protože to je takové, takové specifikum českých univerzit, včetně těch nejlepších tady v této zemi, že tam funguje takový ten, skoro až inbreeding se tomu říká, to znamená, že ten člověk Vystuduje od bakaláře přes magistra přes PG přes a zůstane tam až do penze jako vědecký pracovník nebo skončí jako profesor. V zahraničí je, ať už v Německu nebo v Spojených státech, naopak v tom CVčku se cení ta pestrost, že člověk projde více těch fakult, univerzit i různých zemí a, a pak se třeba i vrátí na tu domovskou univerzitu, kde kde se to zúročí. Takže to je, to je cíl a myslím si, že. Za poslední roky se tady ta univerzita, Česká zemědělská univerzita se velmi otevřela tímto způsobem, nejenom směrem ke studentům, kde máme tu internacionalizaci, teď to všem zhruba kolem 18%, což je jedna z největších v zemi, ale začíná se zvyšovat i ta míra internacionalizace u pedagogů a u vědeckých, zeměst, vědeckých pracovníků u nás a to je také velmi pozitivní. Vy se hodně věnujete tématu životního prostředí, my už jsme se o to i otřeli, a samozřejmě jeho ochrany. Co bylo tím důvodem, že jste se zaměřil na tuto problematiku? Tak to, jak to tak bývá, od malička člověk k tomu inklinoval. rodiče je k tomu přivedli, rybařil jsem od pěti let, chodil jsem do přírody, byl jsem členem tehdy takové poloilegální, skoro bych řekl, státní ochrany přírody, která, která fungovala při, při muzeích okresních a. a Poznávali jsme tu přírodu, chránili, snažili jsme se ji chránit v rámci možností tehdejších, ještě za socialismu. A, a to tak nějak mě logicky plynule přivedlo k tomu, že jsem to začal studovat, když jsem když jsem vyhrál nějakou matematickou olympiádu na základní škole. Mohl jsem si vybrat, kam chci. Dokonce jsem dostal tady bez přijímaček nabídku na matematický gymnázium do Vinohradské. E, to bylo tehdy na Vinohradské. Tak jsem to odmítl a šel jsem na, na, na zemědělskou střední školu, do České lípy, jo. bez přijímaček. A mohl jsem si fakt v tu chvíli vybrat jakoukoliv, ale prostě ta, to přání pracovat v přírodě, pracovat se zvířaty a tak dále, bylo, bylo mnohem mnohem asi silnější. A analytuju a, a, a to samé, pak samozřejmě, když jsem šel na vysokou školu, tak, tak se, eh, jsem se takto rozhodl a v žádném případě to nelituji. Hmm. Vy se účastníte, nebo jste se účastnil i zasedání Národní koalice pro boj se suchem a někde jsem četl vaše prohlášení, že Česku chybí až 70 tisíc rybníků. To je opravdu reálné číslo, protože zní hrozně jako obrovsky. Nebo je to trošku nadnesené, abyste upozornil na to, že je to opravdu jako zásadní problém? Já mám pocit, že už to číslo trošičku vyrostlo od té doby, co jsem ah, ho řekl, ale, ale byly to desítky tisíc. Ale myslím, že jsem byl do 50, že to bylo nějakých 30-40 tisíc rybníků, ale cash by jich bylo 70 tisíc navíc, jako proč ne. Uh, ano, já jsem to říkal i v situaci, kdy, kdy se hodně akcentovaly přehradní nádrže. Já jsem říkal, pojďme radši se věnovat uh, tomu, abychom dostali tu vodu rovnoměrněji do, do krajiny, ne abychom ji stahli do velké údolní nádrže a uh, ta krajina kolem, aby byla vyprahlá, vyschlá. To znamená, pojďme, pojďme spíš držet. Hustší síť menších a středních prvků, typu rybník nebo obecně vodní nádrž a podobně. Takže tam to mířilo. A to číslo není vůbec ústřel, protože když se podíváte jenom na zaniklé historické rybníky, tak se jich napočítalo 22 tisíc. <těk> Čili, kdybychom jenom obnovili ty historické rybníky, a to ještě ne, jako nebo to v té době nebyla klimatická změna, nehrozila klimatická změna tím způsobem jak dneska, tak se dostaneme na nějaké menší řády deseti tisíců. A, ale v souvislosti s klimatickou změnou je potřeba samozřejmě tuto složku v krajině posílit. Čili já si myslím, že těch 30-40 tisíc rybníků je velmi, velmi odůvodněné číslo. My se tím i trochu dostáváme k projektu Chytrá krajina, který je dle vašich slov záchranou nejen pro Česko. Můžete ten projekt přiblížit a zmínit třeba v jaké fázi v současné chvíli? Ano, Chytrá krajina je projekt, který jako intenzivně běží třetím rokem, končí třetí rok. To znamená, když jsme dostali skutečně ty první větší peníze a mohli jsme to rozjet podle našich představ. Ten název je takový trochu poplatný, ale funguje, bych řekl, jak směrem k novinářům, tak, k politikům, tak třeba i k firmám, které, které to dneska poměrně vehementně chtějí sponzorovat podobné věci. Takže jsem spokojený s tím názvem ve výsledku velmi. A co ta chytrá krajina by měla stělesňovat? Mělo by to být krajina, vize krajiny, která tady bude v druhé polovině 21. století a odolá těm klimatickým změnám. Hmm. Nebude to jedna krajina, budou to různé typy krajiny, proto my děláme pilotní projekty pro různé typy krajiny. A to, co my chceme udělat, že nejenom, že navrhneme ty chytré krajiny v různých typech krajiny, ale zrealizujeme je tam a samozřejmě budeme to monitorovat předtím v průběhu realizace i poté, to znamená, budeme schopni vyhodnotit ten způsob, jak se k tomu přistoupilo v daném typu krajinu, z hlediska, krajiny z hlediska nákladů a z hlediska efektu, jak účené ty úpravy jsou. Na základě toho to budeme moc vylepšovat a tak dále. Je to krajina, která odolá suchu extrémnímu, odolá ale zároveň i povodním, který bude taky stále více, nebo budou spíš větší, nebude jich více, ale budou větší. A, a bude to krajina, která bude, já říkám, high-tech, to znamená, kde bude zastoupeno precizní zemědělství, bude tam mít své, svoji roli i samozřejmě robotika v přiměřené míře, vše bude řízeno dnešní, dnešní terminologií, třeba na, na úrovni 5G do budoucna, uh -huh. to bude bůhý kolik G, a, a, tak dále, a tak dále, ale zároveň to bude krajina maximálně přírodní. Kde budeme ctít přírodní hodnoty, estetické hodnoty a bude se v ní krásně žít. Což není samozřejmě. s, tě, s, tě, s tou předpovědí. To si lidi vyzkoušeli v roce 2015-2018. Studenti naši to určitě budou pamatovat, tyto dva roky, kdy těch pár desítek dnů v průběhu roku, kdy, já nevím, bylo 30 nebo kolem 30 tropických nocí za no. rok a tak dále. A najednou si člověk uvědomí a já jsem, já jsem vlastně vděčný za ty ukázky toho, co nás možná do budoucna čeká, že ty, že ty lidi to trochu vyděsí a začnou, začnou něco dělat. Takže tam si člověk uvědomí, jak bude těžký možná v té krajině a zvlášť v některý, do budoucna žít. A proto je potřeba tyto, ať už chytré krajiny, se to bude jmenovat cokoliv, ale ty adaptované krajiny na klimatickou změnu je potřeba uh, nejenom představovat, ale je potřeba je v tuto chvíli zkoumat, abychom zjistili, jaké systémové, systémová, jaká systémová opatření budou fungovat a nějakým způsobem, aby se to konečně začalo realizovat rychlostí, která odpovídá té klimatické změně, což v současné době není, ta klimatická změna nám utíká. To jsem se právě chtěl také zeptat. Nicméně, vy jste zmínil, že ten zájem společností, velkých společností o podobné projekty je velký. Jaká je ta odezva u politiků? U politiků verbální obrovská, mm -hmm. <laughs> ale musím říct, že se to i zlepšilo z hlediska, řekněme, faktické odezvy. Máme v tuto chvíli máme s adekvátními ministry i náměstky, kteří toto mají na starosti především na ministerstvu zemědělství a na ministerstvu životního prostředí. Máme skvělé vztahy. Pomáhají, samozřejmě já si dovolím představit, že by na to dali ještě víc peněz. <laughs> Oni si zase myslí, že to je dost, ale... Minimálně to podporují i, i nejenom slovy, ale i některými činy. A, a sledují to, jezdí se tam dívat. Nedávno tam byl ministr Brabec, který tam celý den proběhal v dešti v dešti a jeho pobočník se tam málem utopil v, v našem novém <laughs> okřadu. Čili opravdu je to zajímá, není to, není to hraný zájem, že by se tam ukázali, vyfotili, že jsou sází meček před volbama skutečně sledují to a vidí, vidí, že to je skutečně jiný přístup. On je to takový ten přístup. Myslím si, že dokonce i, i jako spozorněli, řekněme, pravicovější strany politické nebo pravicovější politici obecně, protože ta chytrá krajina to je přístup k adaptaci krajiny, který by se dal nazvat tím takovým tím konzervativním heslem. Technology, not Texas. To znamená, ano, technologie, ale, ale, ale neřešme, to, neřešme to daněmi, uh -huh. ale řešme to, řešme to technologicky. To znamená, uh, nevnášejme do toho sociální inženýrství, řešme tyto výzvy, které nám přináší uh, klimatická změna nebo i třeba COVID a tak dále. Řešme to výzkumem, řešme to technologiemi, řešme to technicky. Uh, to jsou věci, které to, ne, to není jenom pro pravicové z politiky, na tom se shodnou napříč. Ty levicovější politici ještě navíc da, by, by jako rádi nebo to chtějí řešit více daněmi, více brát bohatým a, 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 a dávat chudým třeba, nebo, nebo dávat do chudých e, regionů a podobně. Takže to jsou rozdíly, ale na tomto myslím, že se můžou shodnout všichni, že, že ty moderní technologie, moderní přístupy do té krajiny, neže patří, ale budou nutné, abychom mm -hmm. opravdu přežili do budoucna. Probíhá projekt Chytré krajiny i v zahraničí nebo spolupracujete s nějakými zahraničními institucemi či vědci právě na tomto projektu? Ano, určitě spolupracujeme z různých zemí, ale asi nejvýraznější pomoc je z Izraele, kde, kde jsme byli opakovaně pardon, opakovaně jsme tam byli řešili jsme tam některé věci přímo u nich a tak dále když oni zjistili, že Jeden z našich pilotních projektů má 500 hektarů, tady ta Amálie, která je nejdál na našem školním zemědělském podniku na Lánsku u Rakovníka, tak zjistili 500 hektarů, tak nejvíc top institut, Volcany Center, to je největší zemědělský institut výzkumný v Izraeli, řekl, No tak to je, ten, to je neskutečný, my máme 20-hektarovou plochu. A my jsme říkali, tohle to je naše první plocha, ty lesní, které teďka, teďka už navazují, ty už mají třeba nižší tisíce hektarů. A to je skutečně důležité z toho hlediska, že tam můžete uplatnit ty systémové změny, že tam můžete zjistit, jak synergicky působí 2 tři, více prvků různých dohromady, jak se násobí efekty pozitivně, či některé třeba jdou proti sobě a podobně. Takže to, to jsou úžasné věci. A v momentě, kdy my to tady doděláme, tak budeme skutečně jako ojedinělý, řekněme, krajinný poligon, moderní krajinný hmm. poligon, kam se budou všichni jezdit dívat na, na ty věci. A ti Izraelci jsou nadšení z toho, že jsme je přizvali ke spolupráci, protože hmm. uh, my především jsme zaspali v jednom oboru, a to jsou závlahy v této zemi. Je to smutný, protože já jsem je tady studoval, já jsem tady studoval hmm. obor, kde, kde jako dominovaly závlahy ale po revoluci najednou meliorace, závlahy, to byly zprostý slova pomalu a samozřejmě z velké části i odůvodněně, protože sloužili kromě jiného i bohužel ideologickým, nějaký, byli ideologickým nástrojem tehdejším, e, víc té krajině ubližovali, než, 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 pomáhali, třeba do značné míry některé alespoň aktivity. Takže dá se to pochopit, ale nedá se pochopit, že na 30 let jsme se odstřeli od výzkumu třeba v oblasti závlah. Hmm. To se asi blbě dohání. Tak My dneska, my dneska hmm. v uvozovkách jsme nakoupili ty znalosti Izraelců a oni nám tam vlastně pomáhají už dneska s těmi závlahami, které tam budou různé typy závlah, ale budou to ty nejsofistikovanější, nejmodernější. Já navážu na téma vlastně ochrany životního prostředí, protože četl jsem a to bude opět vaše citace. Že investice, aby se řekněme, ta naše krajina a příroda dala do formy, tak by se pohybovaly někde okolo 60 miliard v horizontu 30 let. Když se to rozpočítá, tak už to není tak vysoké číslo, nicméně opravdu na první pohled to působí jako hodně drahá záležitost. Myslíte si, že zvlášť v této době, kdy se teď probíráme z koronavirové krize, bude vůle pro podobné investice? Možná, možná paradoxně právě proto uh -huh. bude ta vůle, jo? protože v době, kdy jsem řekl poprvé to číslo, tak zavládlo sděšení, jakože jsme se úplně všichni zbláznili, jakých 600 miliard, kdyby jsme tady vzali, se snažíme udržet vyrovnaný rozpočet a bojovali jsme o, o, každou, o každou miliardu, že? a najednou prostě tady je tady požadavek 20-30 miliard ročně navíc. A... <hým> najednou přišel COVID, což je de facto další přírodní Řekněme, to je nebo ne, prostě přírodní či méně přírodní hrozba, kterou jsme nečekali. A vedle toho máme klimatickou změnu, kterou čekáme. My víme, že přijde. My zhruba tušíme tempo a tak dále. A máme čase na to ještě, furt máme ještě čase na to nějakým způsobem připravit. A najednou vidíme ten COVID, že nás tu stal půl bilionu, čili 500 miliard navíc. Tady najednou je propad letošního rozpočtu, teď nevím, 390 mm. miliard a tak dále. Najednou ty peníze nevypadají tak velký. Když se podíváte, že. To máte pravdu, když to porovnáme. Že to, co jsem se řekl celkem, situací. tak jsme tady měli během dvou let utracený kvůli mm -hmm. kvůli jiný hrozbě. Mm -hmm. Takže eh, najednou všichni říkají, ano, ano, prostě je to hrozba. My se musíme tady obrnit proti dalším hrozbám. Já vždycky říkám, nedej bože, že se začnou kombinovat ty hrozby. Představte si, že tady eh, bude několika let extrémní sucho, nejenom u nás, ale v Evropě, třeba nebo ve světě, eh, převážně. A do toho přijde nějaký podobný COVID, nebo neli něco, neli něco horšího, tak prostě fakt zavládne hladomor i tam, kde dneska není. V některých zemích pro zajímavost skutečně ten hladomor byl i tím COVIDem vyvolán v dalších zemích, kde nebyl, nebo v dalších oblastech, kde nebyl. Čili to je vážná hrozba. Ten první rok, co byl COVID, se opravdu řešilo, jestli zemědělství neskolabuje, potravinářství neskolabuje. Ukázalo se, že máme velmi silné zemědělství velmi silné potravinářství a podobně i, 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 vlastně lesnictví, které se popralo navíc ještě s broukem, což, čili s kůrovcem, s kůrovcovou kalamitou. A toto všechno jsme zvládli i, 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 přesto, že tady byl covid, ale že do budoucna to může být ta situace mnohem horší, protože naštěstí třeba přišel loňský a současný rok, který je z hlediska počasí mnohem, mnohem příjemnější než, než třeba 2018. Takže se to do značné míry i tímto vyřešilo ale my se musíme přece připravovat, abychom přežili, abychom se adaptovali na, na, na ty budoucí klimatické změny a nejen klimatické změny, tak musíme připravovat i ty nejhorší scénáře, to znamená i kombinace některých hrozeb a podobně. Vy už jste trochu naznačil to, na co se teď chci zeptat, protože klimatické změny a ochrana životního prostředí, to je téma mnoha posledních let. Vy jste přeci jen odborník na dané téma a tak by mě zajímalo, jestli, a říkám, už jste to naznačil, podle vás postupujeme v ochraně životního prostředí dostatečně rychle, anebo nám, jak se tak říká, ujíždí vlak? No, když, kdybych měl mluvit o životním prostředím jako takovém, tak asi, asi bych to musel rozdělit na některé složky toho životního prostředí. Řekněme, tady se třeba. A je, je paradox vlastně, že v těch 90. letech, začátkem 90. let se tady udělal obrovský skok kvalitativní z hlediska kvality ovzduší, z hlediska kvality vod, hmm, hmm. kdy se stavěly z projektu LABE a dalších peněz čistírny. Jsme měli města, velká města, která neměla čistírny. To už je dneska pro tuhle generaci třeba studentů nepředstavitelný, jo. že něco takového se dělo. To se udělalo v 90. letech. Paradoxně jsem se dneska bavil s předsedou jedné pravicové politické strany, která tehdy vládla, já ji nebudu jmenovat teď před volbami, a já jsem říkal, pane předsedo, proč vy se tím nechlubíte? Že to je úžasné, co jste dokázali v 90. letech. Vy se snad bojíte říct, že jste tady udělali něco pro ekologii, to je fajn, ne? Mm -hmm. Díte, to bylo dobře, použili jste technologie, ocířili jste komíny, postavili jste čistírny, Díte, tak je to správný. Takže jsme se shodli, že ano, že to je něco, čím se skutečně tehdejší vlády těch 90. let mohou pochlubit. Takže v tom se udělalo tehdy velký výkonnostní skok, třeba už, který možná tato generace ani nemusí vnímat, ale byl a byl a není tak dávný zase. Dneska bych řekl, vidím celou řadu problémů, vidím problém s degradací zemědělské půdy, která bohužel pokračuje, a bude pokračovat samozřejmě i s ohledem na klimatickou změnu, když, když rozdělení srážek třeba bude jiné, teploty budou jiné a tak dále. Tam vidím problém. Vidím problém se zastavováním, s, urbanizací, suburbanizací, se zastavováním zemědělské půdy. Byť ještě to není úplně jako nějaký kritický, nedosáhlo to žádného kritického bodu, ale, ale jako míří to tím směrem. No, ale jako myslím si, že to, o čem se bavíme celou dobu, čili klimatická změna, to vidím jako největší ohrožení. A tady, tady jak už jsem říkal, jednou ta rychlost našich adaptačních opatření i dalších opatření nedosahuje dostatečného tempa, abychom alespoň drželi krok s tou klimatickou změnou, ale my bychom ji spíš potřebovali jako předběh. To jsem zrovna chtěl říct, že úplně ideální by bylo být o ten krok napřed, jak se tak říká. Tak věřme, že i z vaší relativně pozitivní odpovědi doufám, že se tak stane. Přesuňme se teďka zpět sem na univerzitu, do kampusu, protože za pár týdnů začne nový školní rok. Co přinese rok 2021 a 2022 na České zemědělské univerzitě? univerzitě případně na co se vy konkrétně třeba těšíte? Hmm. No Já doufám, že přinese <změnce> změnu k normálu, nebo návrat k návrat. normálu, bych hmm. řekl. To znamená, že se tady zase všichni začneme potkávat a, a posluchárny i, i prostě učebny budou, budou plné, e, plné studentů a, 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 budeme řešit ty, ty všední problémy, e, ať už studentské nebo, nebo zaměstnanecké, které, které jsme řešili, protože je potřeba říct, že, že, ten covid zastínil celou řadu věcí, které se e, jako mají řešit a, a, oni se nedali, protože zkrátka byl covid nebo prostě byl důraz právě na toto. Takže byl bych rád, aby, protože ty potřeby, ty tyhle ty problémy, ty běžné problémy je třeba určitě řešit a je to, je to je to správné, je to normální. Takže ten návrat k normálu by mi úplně stačil. Hmm. Já, já si myslím, že že nic nic dalšího, to je možná vlastně bych řekl výhoda těchto, těchto abnormálních situací, jako, jako jako byla tato, nebo je stále ještě ta pandemie, že si člověk začne víc vážit toho normálního stavu. A bylo by, bylo by, hrozně fajn, abychom pokračovali v tom, co se daří, že ta Česká zemědělská univerzita je na výsluní dneska, je o ní stále více a více slyšet. Daří se jí finanční zdroje stále více a více na, na, studium, na vzdělávání, na, na výzkum. Že minimálně se držíme v těch světových žebříčcích nebo dokonce i někde postupujeme dopředu, v době, kdy kdy ty světové žebříčky válcují azijské, především čínské hmm, univerzity, hmm. do nich naskakují a jedou si se do toho neuvěřitelné peníze prostě řádově vyšší než u nás. A, a, a nakupují odborníky z celého světa. A za těchto podmínek udržení pozic a udržení pozice, řekněme, eh, Nějaké čtvrté, páté, maximálně šesté, ale řekl bych průměrně páté univerzity, nej nejkvalitnější univerzity v České republice, je, je velmi úctyhodné, bych řekl. Tím spíš, že vlastně máme jasně vymezený, poměrně jasně vymezený sektor, nejenom zemědělství, samozřejmě lesnictví, životní prostředí a, a, a mohl bych jmenovat další ekon ekonomika a podobně, ale anebo to, co zahrne pod, eh, pod ty vědy o životě, life sciences, což je trošku širší protože do nich třeba už pak patří i, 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 i lékařství a podobně. Uh -huh. A ono udržet takovouto jako úžej vymezenou univerzitu na takto vysoké řekněme úrovni je mnohem těžší, než pak když máte univerzitu, která je rozkročena a má právě přírodovědskou fakultu a má, má lékařský, třeba i několik lékařských uh -huh. fakult a, a má tam má tam samozřejmě humanitní vědy a podobně. To je mnohem jednodušší, protože protože ta, tam jsou širší a širší možnosti, ale my vidíme naše partnery, naše, naše nejbližší partnery ze, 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 ze západních zemí, jako je třeba uh, Univerzita ve Wacheningen, velmi takový, bych řekl, náš uh, těsný nebo uh, úzký uh, přítel a partner, bych řekl. To je univerzita, která je zhruba 40. a 50. v žebřících světových. Uh -huh. Ta je před Sorbonou, pařížskou. Ta je Karlova univerzita, já nevím, 300, 400. Uh -huh. Ona je 40. a má podobné zaměření jako my, takže zase úplně na to se vymlouvat nemůžeme. Jdeme správným směrem. Byl bych rád, kdybychom třeba v důrazu na tu kvalitu ještě malinko přidali do budoucna. Já vím, že to nejde skokem, ale daří se to postupně. A Věřím, věřím, prostě v budoucnost univerzity, že se ještě bude, a nejenom v žebříčcích, ale, ale, ale obecně jako ještě jako zlepšovat a ta, ta kvalita tady poroste. Kdybych v tuhle chvíli se rozhodoval, na kterou vysokou školu se vydat, tak proč bych si měl vybrat třeba Českou zemědělskou univerzitu? V čem vy spatřujete její třeba výhody oproti konkurenci? Jednak, jednak bych asi zmíním především, i když je tady celá řada ještě okolností, proč si vybrat ČZU, ale zmíním dvě nebo dva takové okruhy. Ten první je, že témata, která se tady studují, nebo oblasti, které se tady studují, obory, a, a v kterých bádáme, děláme výzkum, to jsou ta témata, která vlastně se ukazují, že budou klíčová do budoucna. Kvalita života, související s kvalitou potravin, s kvalitou životního prostředí, vody, dostatek vody, dostatek potravin, ekonomie, ekonomika samozřejmě, která, která nikdy nezůstane na druhé koleji ale i třeba technická fakulta, to znamená, tady, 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 jak tomu říkají, zemědělství 4.0, revoluce, pomalu, uh -huh. další technická uh -huh. a, tak dále, a tak dále. To znamená, řekl bych těm studentům, kteří se rozhodují, naše obory ti zajistí budoucnost. Bude, bude po tobě určitě poptávka. Další obor, který mi napadá, je IT, který, který, hmm, to je, pravda. který je tady a kde třeba i při nedávných jednáních a i s premiérem i s ministry jasně bylo řečeno, prostě, že kyberbezpečnost a vůbec IT to jsou už dneska a budou stále více prostě podporované stále více podporované a, žádané jako profese. Takže co už máme taky velmi silně a, a kvalitně zastoupeno a myslím si, že to musíme dále rozvíjet. Mít tady fakultu tropického zemědělství, to je něco jako být Skoro bych řekl o krok napřed oproti ostatním, protože zase, když jsme se bavili o klimatické změně, o, sobist, o, o bezpečnosti potravin třeba, ještě jsem nepoužil ten termín, a tak dále, o, o nedostatku vody a podobně, no tak to je přesně to, co už dneska existuje v těch zemích, na které se orientuje tato, tato fakulta a my díky němu můžeme mít určitý náskok třeba i oproti ostatním, protože, jestli se nepletu, tak je to snad jediná fakulta tropického zemědělství v Evropě. No a takhle bych mohl pokračovat. V lesnictví viděl jste, viděl jste, nebo všichni byli svědky, co dokázal kůrovec sucho a kůrovec se dokázalo za dva roky napáchat. Hmm, hmm. To byl smutný pohled samozřejmě. Smutný pohled. V momentě, bychom přicházeli nadále od takovéto výměry a kvalitních lesů, tak samozřejmě adaptovat takovou krajinu bez, s nedostatkem lesních porostů bude mnohem Obtížnější do budoucna, takže budoucnost lesníků je zcela zřejmá v této zemi a nejenom v této zemi. Takže to je, to, to je ten první okruh, to znamená pojď k nám, protože jsou tady ty obory, které, které povrčí jak se říká. Uh -huh. A druhý je to, co je ale u nás jako známe, že je tady úžasný kampus, že je tady, že se tady hezky. To je struje. pravda, ten je vyhlášený. Jo? A já třeba i. I lidi, I lidi, kteří vystudovali jin, jiný univerzity a pak, a pak tady u nás zakotvili jako zaměstnanci, tak říkají, ta vaše univerzita generuje mnohem víc lidí, kteří se jako uh, spojí svůj život s tou univerzitou. Nemusí tady ani pracovat, ale prostě rádi se k ní hlásej, nebo uh, jo, zkrátka, že a nejenom ten kampus krásný, kde, kde prostě se dá kulturně, sportovně a, a, a já nevím, jak se vyžít, ale uh, i si myslím, že ta atmosféra v tom kampusu, že, že je oproti některým jiným vysokým školám velmi příjemná. My se pomalu blížíme k závěru dnešního rozhovoru. Já si neodpustím otázku. Vy jste rektorem od roku 2018, tudíž se blíží vlastně konec vašeho prvního funkčního období. Budete pokračovat nebo ještě brzo na tuto otázku? Není brzo. Já já. S já to, když se mi někdo zeptá, tak to říkám otevřeně, minimálně posledních několik měsíců a myslím si, že je dobře to říct předem. Jsou jiné univerzity, třeba zrovna UT, kde třeba už půl, rokem, půl rok předem, když někdo kandiduje na děkana nebo na rektora, tak už píše svůj program a dává ho na vědomí. Čili já, když se mi někdo zeptá, teď už jsem i některým novinářům odpovídal, a tady to říkám taky na rovinu, že budu kandidovat, nebo budu-li navržen, budu kandidovat, přijmu tu kandidaturu, takhle by to mělo znít správně. A, a je to především proto, že, že zaprvé mě to baví. Opravdu, ale myslím to opravdu, že mě to baví. Uh, ale především, že jako nechci použít to kliše, že nechci utíct od rozdělené, rozdělené práce, práce ale, ale něco na tom je taky. Ale především, a to mě baví hrozně na tom, že i ten COVID přinesl úplně nová témata, hmm. úplně nové výzvy do budoucna. A já v nich i tak, jak jsem už trošku naznačil u těch oborů, ale nejenom u těch oborů, nejde jenom o obory, ale i o dílčí témata a další a další věci, já prostě tam vidím obrovskou příležitost pro tu ČZU, že by, že by to pro ní ty následující roky mohl být jakýsi impulse skokově vyhoupnout kvalitativně nebo, nebo záběrem svým z hlediska různých oborů se vyhoupnout ještě víc na výsluní. A, a, a u toho bych docela rád byl. Je pravda, že já, když to zpětně počítám, tak vy jste vlastně dva roky, tedy půlku mandátu prožil v krizovém období, což i možná může být taky důvod a přeju vám samozřejmě, aby to další období případně bylo poklidnější. Na závěr ještě se zeptám, máte nějaký vzkaz nebo přání pro studenty, protože teď bude vlastně začínat nový semestr, tak nějaká slova podpory. No, buďte optimisty, protože někteří z vás se, mi, se mě tají, co bude. To já říkám, nemůžu to říct 100%, ale jsem optimista, věřím, že začneme se učit normálně, že se vrátíme k tomu normálu, jak už jsem říkal. Buďte tedy optimisty a hlavně, pokud to tak bude, užívejte si to naplno, protože studium na vysoké škole jsou skutečně asi pro většinu lidí ty nejkrásnější roky života. Vzpomínají na to vždycky, ale užívejte si to naplno v tu chvíli, využijte toho, že se můžete učit normálně, to znamená kontaktně, především. A e, hlavně prostě přijďte někde začátkem října, potkejme, potkejme se tady. E, věřím že, věřím, že tady bude plný kampus a moc se na to těším, takže neváhejte a skutečně studujte a věnujte se tomu studiu naplno a hlavně taky jejte do zahraničí, využijte toho, že jste mladý bez závazku, protože viděl jsem spoustu lidí, kteří odjeli na stáž, půlroční, roční, pak si to tam třeba i prodloužili, vrátili se a vrátili se úplně jiní, jiní studenti, hmm, hmm. motivovaní, prostě, kteří si najednou vážili mnohem více toho co, i toho, co mají tady, ale zároveň měli už prostě i mnohem větší rozhled, nadhled. Takže dělejte jazyky, studujte a užívejte si to hlavně. Děkuji mnohokrát, já to možná ještě doplním, ono většinou ty vysokoškolská léta hrozně rychle uplynou, takže opravdu ať žijí tím momentem a užívají si to. Hostem prvního dílu podcastu Plného života v České zemědělské univerzity byl její rektor, profesor Petr Sklenička. Já vám mnohokrát děkuji za váš čas a příjemné povídání a třeba někdy příště se budu těšit opět naslyšenou. Já vám moc děkuji a budu se taky těšit.